troufnul nejlepší hráčka domácích Markéta Vlčková. Jak hodnotíš dnešní zápas? Tak dnešní zápas se mi hodnotí celkem těžko, ale můžeme si z toho odnést jenom to, na čem můžeme ještě jako tým zapracovat. Musím pochválit bojovnost soupeře, který to nezdal a nedal nám dneska nic zadarmo. A ještě bych chtěla na závěr pozdravit mého brata Fujtu Vlčka, který se dneska konečně v zápase prosadil. Tak gratulujeme na dálku a tobě děkujeme. Děkuji. U mikrofonu mám trenéra Bulldogs Davida Tice. Jak hodnotíš dnešní zápas ty? No, byl to zápas složitý a náročný. Nepodařilo se nám do něj vstoupit tak, jak bychom potřebovali. První třetinu bych možná úplně vymazal, od druhé třetiny jsme začali aspoň některé ty základní věci plnit, ale celý ten zápas nás strážila šílená neproduktivita, kterou jsme naštěstí aspoň v tom prodloužení zlomili a odvážíme si dva body, nebo dva body zůstávají doma. Díky, jak se daří příště. Díky. U mikrofonu brankářka hostů a nejlepší hráčka Simona Pidlíková, tak jak hodnotíš dnešní zápas? Tak myslím si, že náš výkon byl skvělý, holky mi pomohly, dost blokovali a takže fakt takový výkon jsme už dlouho nepředvedli, ale zároveň Buldačky byly technicky na tom lépe a myslím si, že jeden bod je pro nás super do začátku sezóny. Ještě se, pokud můžu, zeptám, pro tebe hodně dobrý zápas, samozřejmě nejlepší hráčka utkání, ale měla jsi někdy takovýhle zápas, že bys opravdu chytala tolik střel, že, nebo že by na tebe šlo tolik střel, podobně těžký zápas, protože zákroky jsi tam měla opravdu perfektní. Podobně těžký zápas už ano, playoff první ligy, ale tady to bylo úplně o něčem jiném a potřebujeme tolik zápasů a myslím si, že tady tím se budeme dost posouvat a musím pochválit Buldačky, že pak tam je šance. Díky, ať se daří příště. Děkuji. U mikrofonu trenér hostů Šimon Laštůvka, tak jak hodnotíte dnešní zápas? Bojovný, velmi bojovný, když to vezmu po třetinách. Tak v první třetině jsme ještě jako tak stíhali fyzicky, takže jsme mohli hrát relativně aktivní florbal. A potom v průběhu zápasu Buldočky ukázali svoji kvalitu, přejížděli nás, řekl bych, fyzicky, tak i technicky. A tahali jsme za kratší konec. Nicméně, co nám to vyhrálo, tak byla naše třineská obětavost a to srdce dneska, které jsem, řeknu na rovinu, dlouho neviděl u tohoto týmu. A je to velká spruha, že to bylo zrovna proti tak kvalitnímu týmu, jako jsou Bulldogs. Nebudeme si tady nic nalhávat, Bulldogsky měli tu kvalitu větší na hřišti, nicméně ta naše taktika, jak ty body získat, tak nám, řekl bych, vyšla. Byly tam věci, které musíme určitě zapracovat, ale tímto bych chtěl velmi pochválit holky za ten výkon, který dneska podali. A chtěl bych pozdravit i všechny marody a zranění, kteří tady dneska tuto atmosféru nemohli s náma prožít. A, takže tak. Děkuji, ať se daří na další zápas.